Mikovi, kdo ho dorůbal? Náš dědáček povídali, že to byl Turek z Velikou šavlu. Růbal už se celou noc, ale pro Švajka to zle dopadlo. To je moc smutné, já mám radši veselější písničky. A já mám ráda háranky, znáte nějaké? Já, utíká to rychle jak zajíc, ale nemá to nohy, co to je? Třeba ty. Dvera. Či ty. Srnka. Ne. To je prica čas. A co je toto? Lůka plná žutý sluneček a potom jiných oveček. To jsou půbavy. To je jak pro malé děcka. Pěsničky, ty jsou nejlepší. Svatbu na Úce, tak úprý, který sakra hudiče chce oživit. Jabor. A byla svatba? Nebyla. Krahulíček zůstal starý mládenec. Nechme svatbu. Pojďme si zahrát na vtáčku. Vtáčku, jak zpíváš? Čim, čeráde, čim, čim, čim. To je ptáček Kača. Ano. Ano, vtáčku. Vtáčku, jak zpíváš? Ptáček Anka. Ano, dobré. Ptáčku, jak zpíváš? Kikiriki, kikiriki. To je ptáček Franta. Dobré. Ptáčku, jak zpíváš? Mě už to nebaví. Pojďme pás, srnky. Tam již teda je. Spíš srncu. Já jsem našla kropáče. A my zase Janka. A já žiruji Katě. A my trasy Délka. A já Drahu. Ale vy ty kvítím naděláte. Šasů pěkné. Já jsem vstoupil do kravínca. Děvčice, také to povňané vítko ještě nemáte. Ani